i nehoda. Tam už to není nehoda. Pár minut trvat. Máme ten rozhlas. Bude muset chvilku počkat na uvolnění, tam to říčí nějaká nehoda, menší říkali, že to uvolní za chvíli. Tady by nás něco přejelo. Dneska je pátek, no to je jasný, no, to je fakt vždycky nejhorší. Ach jo, to napíšeme taky, že?